my už nejsme kapela, to jste pochopili, že my jsme byli. To je Jana Ranostajová, kdysi Čermáková. Zdenka Míčanová, kdysi Jedelská. Já jsem Ivan Gajdoš, kdysi Gajdoš. Vzpomněl, že ta písnička, co vám teď zahrání, tak tu potom zpracovali bratři Orfové, předělali to úplně slova, všechno jsme předělali. Takže Hřebíčci byli pro nás taková velká pokladnice, jo, Lukáši. Dvě zkoušky jsme měli, že? Nasmáli jsme se jako tenkrát, že jsme se úplně vrátili do té doby. Minule jsme se nasmáli tak, že jsme až brečeli o písničku, kterou normálně už jsme se tak fakt dlouho nenasmáli. Tak snad ta můzi vám to nedá. Jsme trošku nervózní, protože potom po 16 letech jsme před lidma, tak to je jednodušší. Yeah.
si mě užívej, miluj mě celou noc, zítra zas musím jít jinam spát. Poslední dobou trochu žádím na svý muž, kde vlastně zrovna jsou a s kým se milují. Si mě užívej, miluj mě celou noc, zítra zas musím jít jinam spát. Někdy jsem sám a moje muzy tady nejsou, já na ně čekám, myslím, oni někde flirtují, pak přijdou bez pozvání, třeba když se koupí. Muzy jsou jako lehký holky, někdy přijdou, chvíli se ohřejou a pak jdou zase dál. Většina básníků pak píše bílou křídou, kam se mi poděla a kde tě hledat má. Jak se máte, co děláte a co vaše děti? Já jsem doktor, hledám práci, pořád chodím po úřadech. Teď pracuji v městském parku, hrabu listí do bozíku. Jinak se mám celkem dobře a doma jsou všichni zdraví. Starší syn je na fakultě, bude z něho doktor. Dělala a její slzy se plnily v žvánech.
Thank you.